Už to nahrávám, tak jako... Já vůbec nevím, kde mám fokusy. No já prostě nemůžu najít Budu chodit fokus. na boldy nebo ser na ně? Tak jo. Tak jdu. Hej, já nikdy nemůžu najít fokus, aha. To je sranda. Hej, já dám bubny, mám bubny. Nedáš ty bombo? Alebo ne, to se asi nevyplatí, co? Je fakt, já ho tu nemám. Proč když jsou fire, tak nemám fokus? Další tohle bude hodně zajímavý. To jo, no. Ani ne. Hej, když jsou fire frost, tak nemám fokus? Jo, Vidí? No jestli tam máš ani jeden talent parkingu, tak ne. Tak asi ne, no. Tak asi nic, sorry. A jdeme, jdu. pojďte. Pojď, Hero. Pyroblast. Timone, a nemačkej tady, musíš Tindama. Auto také, jo. Prvé. Tohle nenávidím. Ale Starfall si nech na to, na snowboarda. Pozdě. Co? To vůbec 10 má snowboardi? Dej se, Ne, já si myslím, že beru je na sebe a pojď snowboarda. Pojď snowboarda. A co asi dělám? Já jdu. Co mu dám? Mě to dlouho kástí. Nesmí se. Hej, já nebudem chodit toho, Ne. bose. No, pojďte bose. Když on to dá po tebou, tak já zdrhnu rychle. Až to zpomalím k tomu. Nebo dej ho do cyklone. Dimone, dej ho do cyklone. Silence. Počkat, ale možná bychom mohli ty snowboard. No, Pojďme snowboardy, vole. Asi radši jo. tak dělejte. Ty tam budeš to podmík na straných, tím na to. Ty píč. Já mám turbo. FSI Je po mně, je po mně. Já, No tak tohle bude super video.